Odstartuj to. Teď. Co to znamená? Myslím, že si zapomněl, že jsme sem nepřijeli kvůli fotbalu. Ale kvůli nám. Kecáš, Travolto. Docela dobrý. No, koukám. No. Někdy to hraje trošku na efekt. To je celý on. Co je? Nic. Co je? Nic, nenech se rušit. A jenom koukám, že tady do zuhu stíš nějaký moudrosti. Na koně zapomeň. Já už jsem z exhibit vyrost. My jsme se vás chtěli jenom zeptat, když si dáme ten fotbal. Ty mě netečeš! Brácho, ty už jsi chlap, ty zvědost. Tak? Nekeci a podej mi ručník. No co je? No nemůžu se vynadívat. Já jsem myslela, že to je jenom kaviár a chřest. To by šlo. Jo? No, Takže já vás o 3/4 počkám před barákem, jo? tak jasně, špatně. Ale určitě. To víš, že jo. Tak ahoj. Spolehni se. Čau. Sura! Etiketa! 10. No 10. Ale jestli se mi tu chceš producírovat před kočičkama, tak to si nech na doma. To mi sem netahej. Tady není žádný divadýlko. Dostal jsi vynadáno, co? Náhodou dobrý, Bobíku, jsi jak Sandokan, fakt? Děti, vám na mě něco vadí. Mám nápad. Já totiž chci mít klid, to je pro mě nejdůležitější. A myslet si můžu, co chci. To mi nikdo nedá. Mám pocit, že na nás všichni čumějí. Tenhle je náhodou docela hezký. Nechceš mě líbat, aby byla nějaká sranda? Nemůžu. Tady. Takže máme ještě fůru času, aby vás kapitán pozval na pořádné osvěžení. Tak co, půjdem? No jdem, ne? Ale kam? Do života ne. Do života? Prosím. No prosím.